už jsem říkal. Trochu problém na koši, ale to si myslím, že by nemusel být problém. Možná by to mohlo být ještě jako prostě věci. Teď ještě problém na samicích, nebylo povoleno dostatečně. Tak to už problém bude a bude to problém obrovský. Až teď jenom takže si myslím, opravdu obrovská škoda, toto se stalo na koši, potom na těch savicích.